No, já myslím, že moc pěkný dárečky dostanou dneska. Moc pěkný dárečky alias červená izolepa, no. To, ježiš, to se pomějou. No, takhle to... No, tak to už nezabalím, do prdele. No, no, to, tak aspoň dva, no, budou. No moc pěkný Vánoce už tady. Moje. Martin, co to má s tím zobákem? Koukejte se na to, Vy jste mi máš velkou palici na ně. Dárky se mi moc líbily. Moc se mi... Ježiš, já jsem měl kávu dobrou. No moc. Je to s těma brýlema, můžu si nechal. Jo, dík. Máš moc pěkný brýle. No, stačí jdem. Tohle pěkný Vánoc. Ale musím něco říct na Nandíku. No, ty jsi hodný chlapec a mě psal Ježa, že ukryl dárky někde tady u Penny. No. No, tak já jdu po čuku. Rozlídni se, no. Jsem zvědavý, jestli to ten hodný chlapec najde. No. Nevím, kam je mohl dát. Na tohle kolo nedostal, no ne, na to ani nekoukej. Co? Je... A už to mám. Že by trošku hořelo, až přihořívalo. No já už to mám, Martine. Už to. Uka! Je! Uhe, je to šprejclí. Je a... A jo, jako... A ne, jeden! Ty jsi musel být štěstný. Nejli dva, ne. No jo. No, tak to si necháš na večer, ale. A polikloška, no. Tam bych se chtěl jít podívat, třeba bych tam něco... No. Tak to je moc pěkný dáreček, chceš mi dáreček. No, tak uvidíme, uvidíme. Já myslím, že má pěkný choutky na dárečky. Ne, ty bude srdce dobrý. Čení. Ty zdaně, já jsem no, taky mám takový pocit, no aspoň, aspoň, že už jsem dneska viděl Santu, uvidím, doufám dneska. Ho, ho, ho! Je to malý kluk nebo ne? No. No není. Co on nás vidí? Vem si dáreček, vem si dáreček. On nechci. To je fakt retent, ty vole. Proč si ho nevzal? Protože asi slepej. No, moc pěkný záběry. No, koukni se tam, no, zastav! Hej, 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 toč to. Jde tam? Hej, on se tam podívá. Myslím, že už jsem se nedočekal, víc co tam asi... Trošku vás asi slyš. Moc pěkný dáreček. Moc pěkný dáreček. Ale já ho nechci, já už mám dost. Já jsem zlobil, ani se dostanu od Ježíška. Jo, to by to? Aha, oni jdou úplně kam jinam. Co? Pravo, koukej. Ne, nekouk. No, hele, no, skoro. Na náměstí. Šmahe, co to za obejdu. A, ah, co to vidí? Čiž, pojď se nachytal, to je ale krete. No, jakoby nic, vidí, jakoby nic, no. Tak co je to nevzal? Jsem to vidět jako kůžinská palec. Ty vole. Moc prýma čekuláda na štědrý den. Čekuláda. Moc prýma to je. Moc prýma. A my čekáme. Se mi letos vážně hodně líbily. Myslím, že tam je už nějaký pán, ale jestli se lapí do naší pasti, to no, to se uvidí. No tak ne. Moc prýma výzdoba vánoční. No, no prosím si moc, pěkná jabloň. No, a teď se nám někdo pěkně napálí, mám pocit. Tady ty vykukuj, nevykukuj, si tam nevšiml. Ať ti to vyhlou. Oni se nenapáhli. Zarví na ně. O! Nechte ty dárky! Nechte ty dárky, holomci! Ještě ty se... Proč jste se nenapáhli? Proč jste se... Tam to bylo jasný.
Co jeden, tady stíhám, jestli se jim napádí, pak někdo... Taký dárek. Mě to je pěkný dárečky. Ryči, kam jedeš, Ryči? Kam jedeš? Já nechci. Už jste mimo. Tak jsme našli Ježíška. Santa Claus Ježíšku. To je kroton. Já mám dva, on jenom jedět. Já se to nikdo nevíde. Na ty malý klapečky. No, moc pěkný dárečky. Jej, čum, čum, čum. Myslíš, že jdeme zme? Ne, nikde nebere, ty vole. Čum, čum, natáří, čum, natáří. Když ho vezme? Ne. Ty jak jsou posraný všichni. Proč to nebylo? Bych mě plný baťok, ty vole. No, já si, ty vole, bych to bral, ty vole. Moc pěkný dárečky, a oni nic. Aspoň já. No, pejsek, nic dědou. A tam nějaký malý blbec tam jde, dívejte. No, tak se... Tak to... Ale taky ty vole. Co to vypoleš tátu k Vánocům? Někdo tam močí. Kudy jsi to chtěla točit? Čudy. Pěkná bambulka. To je pěkný prci. Ty vole. Co tam vypaluje? Fuj. Vole, no tak to si děláš, prdel. Lukrativní zapalovač. Kdo tě chce? Hele, ten táto vypal cerečko nový. Cere Michal Tučný. No, už je ohořelý.